Tibor Pápaj, známý pod přezdívkou Papa Joe, patřil mezi nejobávanější postavy podsvětí, které v 90. letech ovládly Dunajskou středu. Jeho panování nad městem se neslo ve znamení bezcitné brutality a výbušné agresivity, která děsila nejen běžné obyvatele, ale i místní podnikatele, a samotný kriminální svět Pápaj nebyl žádný rafinovaný stratég. Jeho síla tkvěla v hrubé brutalitě, nikoli v inteligenci. Co mu chybělo v důvtipu, to doháněl nemilosrdností a násilím. Vplyv, který si v Dunajské středě vybudoval během 90. rokov, byl natolik silný, že i samotní policisté se obávali proti němu zasiahnout. Jak později uvedl bývalý prezident slovenské policie Jaroslav Spišák, jenž tehdy působil ve městě jako hlídkový policista a později jako okresní ředitel, strach z Pápajova gangu byl všudy přítomný a hluboce zakořeněný. Policisté se báli nejen osobní odvety, ale často i toho, že jejich vlastní nadřízení byli napojeni na organizovaný zločin. Mnoho případů proto končilo ve slepé uličce. Tehdy se policajt zdravil se zločincem jako první a když mu odpověděl na pozdrav, byl ještě pyšný, že ho neignoroval. Tibor Pápaj, svalnatý hrubián bez špetky taktu, byl zcela jiného ražení než například zabitý bratislavský boss Miroslav Sýkora, který byl známý svou promyšleností. Přesto dokázal ovládnout celé město a kolem sebe vytvořit gang, jenž se nebál použít ani ty nejtvrdší praktiky. Do světa zločinu se naplno vrhl po návratu z vězení, kam se dostal na počátku 90. let. Jeho postavení v podsvětí upevnila spolupráce s Milanem Šipošem, tehdejším hlavou místní mafie. Šipoš, podobně jako Pápaj, byl původně zápasník, ale sám si uvědomoval, že hrubá síla k řízení organizace nestačí. Proto přizvali i Tomáše Vidu, ekonoma, který se postaral o finanční toky a legalizaci špinavých peněz. Díky organizovanému zločinu získával gang prostředky, hlavně pomocí tzv. Bílých koní. Lidí nastrčených jako oficiální majitelé firem, za kterými se skrývaly nelegální aktivity. Jenže v roce 1993 došlo k zásadnímu zvratu. Policie tehdy zadržela Tomáše Vidu a v jeho autě objevila dokumenty obsahující citlivé informace o vedení několika firem, tím se dostala skupina do vážné krize. Aby nedošlo k jejímu odhalení, muselo se jednat rychle a tvrdě. Výsledkem byla série vražd. Tibor Pápaj se ukázal jako hlavní vykonavatel vraždy, pro něj nebyly ničím víc než běžnou součástí práce, morální zábrany neznal. Šipoš, který se v té době skrýval před policií, musel zároveň čelit narůstajícím problémům uvnitř vlastní organizace, protože Pápaj začal přebírat vedení. Napětí mezi nimi rostlo. Měli rozdílné představy o metodách i biznisu. Tam vždy platí jednoduché pravidlo. Sleduj tok peněz, o to šlo v celém sporu, uvedl bezpečnostní analytik Milan Žitný. Konflikt o moc a zisky se rychle vyhrotil a skončil smrtí několika členů skupiny. Měl Pápaj přijít o podíl z výnosného kšeftu s alkoholem. Finance tehdy spravoval Tibor Kováč, přezdívaný Keco. Když se Pápaj dozvěděl, že z obchodu nic nedostal, cítil se podvedený. Dlouho neváhal. 26. ledna roku 1997 byl Keco zastřelen ve svém bytě. Z toho kšeftu s chlastem neměl Pápaj ani halíř. Šéfové ho odřízli, vzpomíná jeden ze svědků. Odplata přišla okamžitě, Keco byl doslova rozstřílen. Tento čin byl jen dalším článkem v řetězci násilí, které doprovázelo Pápajův vzestup. Kromě finančních sporů se dostal do otevřeného konfliktu i se svým bývalým šéfem Milanem Šipošem. Pápajovi lidé mu zlomili ruce, aby ho ponížili a ukázali, kdo teď velí. Bezmocný Šipoš se v březnu roku 1997 obrátil na Mikuláše Černáka, bossa z Banské Bystrice, s prosbou o podporu, jenže Černák se postavil na stranu Pápaje. Krátce poté byli Šipoš i jeho pravá ruka zavražděni. Situace v gangu se dále vyostřovala. Mnozí spolupracovníci, včetně Vidu a Lajoše Šátora, se rozhodli uprchnout do zahraničí. Pápaj však zůstal a jeho brutální nadvláda nad městem pokračovala. Nebyl sice mozkem organizovaného zločinu, ale nahradil to výběrem výpalného a nekompromisními praktikami. Vydíral téměř každého,
Od malých firem, které přežívaly jen tak, až po úspěšné restaurace. Ty si kupovali klid tím, že platili ochranu, jinak jim hrozilo zničení. Odpor ze strany podnikatelů byl vzácný. A i ti, kdo se odvážili postavit, obvykle rychle pochopili, že proti němu nemají šanci. Jak poznamenal bývalý šéf policie Jaroslav Spišiak, bezpečnostní složky tehdy selhávaly. Objevily se i výjimky, ale v době, kdy byl Tibor Pápaj pánem Dunajské Stredy, byly snahy podnikatelů neúčinné policie jednoduše nebyla schopna zajistit to, co měla. Situace v Dunajské Středě byla v těch letech natolik špatná, že i samotní policisté měli strach zasahovat proti gangu Tibora Pápaje. Věděli dobře, že jejich nadřízení jsou často v úzkém kontaktu s podsvětím, což znamenalo, že jakýkoliv zákrok by je mohl stát nejen kariéru, ale klidně i život. Jak později popsal Jaroslav Spišák, proč se to neřešilo dřív? Buď kvůli strachu o rodinu, o sebe nebo o místo. Strach a bezmoc byly běžnou součástí policejní služby v oblasti, kde mafie určovala pravidla. Podle něj jedním z hlavních důvodů, proč se běžní policisté obávali proti Pápajovu klanu zasáhnout, byla naprostá absence podpory ze strany nadřízených. Mnozí z nich si nebyli jistí, jestli je v případě problémů vůbec někdo podrží. Mnoho zásahů se zadrhlo právě na vedení. Spousta věcí se prostě zametla pod koberec. Šéfové byli běžně vídáni ve společnosti kriminálníků, uvedl Spišák. Tento prorostlý systém korupce a propojení mezi policií a mafií způsobil, že pokusit se proti Pápajovi zakročit bylo nejen riskantní, ale vlastně i marné. Když se ale Spišiak sám stal okresním ředitelem, rozhodl se jít úplně jiným směrem. Aby svým podřízeným ukázal, že se mohou spolehnout na vedení, začal sám chodit na noční hlídky a přímo se účastnit zásahů. Věděl jsem, jak to fungovalo dřív. Šéfové se distancovali a nechali řadové policisty ve štychu. Takže jsem se rozhodl jít s nimi do akce. Osobně jsem řídil zákroky, vykonával úkony a tím dával jasně najevo, že to beru na sebe. Když tam byl s nimi velitel, věděli, že nesou odpovědnost společně a že se můžou držet zákona, vzpomíná Spišiak. Tento nový styl vedení znamenal určitou změnu. Podle něj právě tahle snaha přinesla novou důvěru mezi řadové příslušníky, že se můžou chovat podle předpisů, aniž by se museli bát následků, i když to nepomohlo všem. Někteří zůstali u svých starých způsobů a dál hráli s druhou stranou. Ale ti poctiví se konečně odhodlali jednat. A v tomhle okamžiku se začala situace měnit nejen u nás, ale napříč celou zemí, dodává. Tenhle přístup znamenal první opravdový zlom v boji proti mafii, i když ani zdaleka nestačil na to, aby vymítil hluboko zakořeněnou korupci a vzájemné krytí mezi zločinci a některými lidmi v uniformách během 90. let. Podle různých výpovědí a zdrojů měl Tibor Pápaj, stejně jako řada dalších mafiánů své doby, vazby na Slovenskou informační službu. Byl spojován s případem atentátu na Roberta Remiáše, muže, který fungoval jako spojka pro Oskara Feďvereše, klíčového svědka v kauze únosu Michala Kováče mladšího, syna tehdejšího prezidenta Slovenské republiky. Pápaj měl údajně výbuch Remiášova vozu sledovat zpovzdálí, na vraždě se podle spekulací měli podílet i další mafiánští bosové, včetně Miroslava Sýkory z Bratislavy. Ani po letech však není zcela jasné, kdo za tímto činem skutečně stál, nebo jakou konkrétní roli v něm Pápaj sehrál. Jak uvedl Jaroslav Spišák, Pápaj tam tehdy skutečně byl a sledoval situaci. Ale komu tím sloužil, to už nikdo neví. Bezpečnostní analytik Milan Žitný k tomu poznamenal. Říkalo se leccos, ale oficiálně se nic neprokázalo. Po celou dobu své kariéry se Pápaj choval jako neotřesitelný vůdce. Byl připravený odstranit každého, kdo mu stál v cestě. Jedním z nejhorších zločinů, který se s jeho skupinou spojuje, je takzvaný masakr ve Fontáně. Stal se 5. března roku 1999 a dodnes představuje jednu z největších hromadných vražd v dějinách slovenského podsvětí. Tento útok se stal symbolem brutálního mafiánského teroru, který v 90. letech vládl nejen v Dunajské Středě, ale i v dalších částech země osudného dne,
se v baru Fontána, který skupina Tibora Pápaje pravidelně navštěvovala, sešlo 11 mužů. Bar byl jejich oblíbeným místem, něco jako bezpečná základna, kde se scházeli, hráli karty a rozdělovali zisky. Měli obavy, že jiné podniky mohou být odposlouchávány nebo sledovány policií, a tak se drželi míst, kde si mysleli, že mají klid. Tato domnělá jistota se však ukázala jako fatální omyl. Několik dní před útokem si jejich konkurenti začali všímat, že Fontána je pravidelným místem schůzek gangu a začali je sledovat. Trojice ozbrojených mužů čekala ve vedlejší garáži, dokud nenastal ten správný okamžik. Večer útoku se tito 3 muži, převlečení do policejních uniforem, dostali dovnitř a okamžitě spustili palbu. Hrůzu, kterou tehdy skupina Tibora Pápaje v lidech vyvolávala, popisuje jeden ze svědků. Lidé se jich báli, vyhýbali se diskotékám a barům, kam chodili. Oni totiž nemuseli platit. Přišli a brali si, co chtěli. Zlato, telefony, bundy. Brali i ženy, jako by to byla samozřejmost. Nikdo se jim nepostavil, protože během pár minut tam mohlo dorazit 15, 20 dalších. Celkem jich v tom gangu mohlo být 50, 60. Masakr ve Fontáně definitivně otřásl i těmi, kteří do té doby mafii tiše trpěli. Byl to krvavý důkaz, kam až může beztrestnost, strach a korupce dovést celé město a možná i stát. Když trojice ozbrojenců vtrhla do baru, zazněl výkřik: "Policie, na zem!" A v zápětí spustili zběsilou palbu. 2 z útočníků během několika sekund zasáhli 9 mužů z podsvětí. Celkem padlo přes 113 výstřelů. 10. zraněný, Zoltán Če, podlehl těžkým zraněním během převozu do nemocnice. Tento krvavý útok patří k nejbrutálnějším masovým vraždám v novodobé historii slovenského organizovaného zločinu. Podle svědectví se střelci neptali, nevyjednávali, stříleli bez ohledu na to, zda se oběti podřídili. Jediný, kdo přežil, byl člen skupiny, který měl štěstí, jen pár minut před útokem vyšel z baru telefonovat. Podle některých verzí měl právě Zoltán Čech před smrtí údajně vyslovit jméno Jaroslava Svěchoty, tehdejšího zástupce ředitele Slovenské informační služby, jako osoby, která měla schůzku ve Fontáně zorganizovat. Tato informace se však nikdy oficiálně nepotvrdila. Jaroslav Spišák, který byl na místě krátce po útoku, tuto verzi popřel. Byl jsem u toho společně se záchranáři, jsem vstoupil do podniku, ale neslyšel jsem žádná slova, jen chrčení a nářek. Nic, co by se dalo pokládat za smysluplné sdělení. Masakr ve Fontáně se zapsal do historie jako jedno z největších a nejbrutálnějších vyřizování účtů mezi slovenskými gangy. Po více než 25 letech neztratila tato událost svůj temný význam. Bývalý vyšetřovatel Jaroslav Ivor ji označil za největší hromadnou vraždu v dějinách slovenské kriminalistiky a snad i v celé historii Československa. Bar Fontána byl v té době místem, kde se Pápajovci cítili jako doma. Každý den sem docházeli, ráno si sedli ke kartám, v poledne odešli a večer se vraceli, jak popisuje anonymní svědek. Byli tam dennodenně, celé město o tom vědělo. Měli to tam jako základnu. Po útoku zůstalo v podniku 10 mrtvých těl ležících v kalužích krve, mezi nimi i samotný Tibor Pápaj. Jejich životy vyhasly během pár vteřin pod stolky, kde ještě před chvílí hráli o peníze. Na památku této události je dodnes na budově umístěna pamětní deska s jednoduchým, ale mrazivým textem. Dne 25. března 1999 došlo v této budově k tragické události. Při níž zemřelo 10 osob. Čest jejich památce. Ačkoliv bar stále nese stejné jméno a jeho interiér zůstává téměř nezměněn, nese si s sebou těžké břemeno minulosti, jak říká číšnice, která zde dnes pracuje. Lidé se na to pořád ptají, přijíždějí sem fotit desku i podnik samotný. Chodí sem lidé i z Maďarska, jsou zvědaví. Někdy jen stojí venku a fotí si to přes okno. Je to vlastně taková temná turistická atrakce. Masakr je opředen řadou dohadů, teorií a výpovědí. Vyrovnat se s takto rozsáhlým a brutálním činem vyžaduje nejen odvahu jednotlivců,
ale i systémovou podporu a odhodlání bojovat s organizovaným zločinem napříč institucemi, což tehdy v 90. letech často chybělo. Na místo dorazili 3 muži, kteří měli celý útok detailně připravený. 2 z nich okamžitě spustili střelbu na přítomné členy gangu. Bez varování, bez možnosti reakce. Všichni, kdo se v té chvíli nacházeli v místnosti, byli prakticky. Mnozí odborníci i kriminalisté označovali tento případ za výjimečný, zejména tím, že tolik osob propojených s organizovaným zločinem bylo zabito najednou. Bývalý šéf slovenských vyšetřovatelů Jaroslav Ivor ale upozorňoval, že i když byl tento čin nepochybně šokující, v jádru šlo o další díl soupeření mezi zločineckými skupinami. Byla to ukázka konkurenčního boje v podsvětí, takových případů tehdy nebylo málo. Masakr byl výjimečný hlavně počtem obětí na jednom místě. Ale jinak, taková vyřizování účtů se tehdy děla po celé zemi. Důsledky této vražedné akce však sahaly daleko za hranice samotného baru Fontána. Jak popsal jeden ze svědků, psychický dopad byl drtivý. Byl jsem v šoku ještě roky potom. I když už uplynulo 25 let, pořád se mi to vrací ve snech. Slyšet najednou tolik výstřelů, myslím, že jich bylo 114. To je něco, co se vám vryje do paměti navždy. A stát? Policie? Nikdo s tím nic nechtěl dělat. Místo, aby šli po vinících, snažili se to hodit na někoho jiného. Bylo to šílené. Masakr jasně ukázal, že zločinecké struktury, které v 90. letech ovládaly rozsáhlá území, už neměly situaci pod kontrolou. Docházelo k vnitřním rozporům a likvidaci vlastních lidí. Svědek k tomu dodává: upřímně, i když to zní krutě, cítil jsem úlevu. Mafie, jak jsme ji znali, tím skončila. Už z ní zůstali jen lidé v oblecích. Krvavé vyvraždění ve Fontáně znamenalo definitivní konec skupiny kolem Tibora Pápaje a stalo se přelomem v boji proti organizovanému zločinu. Ty, kdo přežili, se buď ukryli, nebo zcela zmizeli ze scény. Strach z další odvety byl obrovský. Jedním z těch, kdo z událostí vyšli jako noví hráči, byl Lajos Šátor, dříve člen ochranky Milana Šipoše. Po Pápajově smrti se postupně vyšvihl na post nového bose dunajsko-středského podsvětí. Ani jeho vláda ale netrvala věčně. V roce 2010 byl Lajos Šátor zabit vlastními lidmi. Jeho tělo se dodnes nenašlo a okolnosti jeho smrti zůstávají zahaleny tajemstvím. Stejně jako mnohé kapitoly této temné éry slovenského podsvětí. Z masakru ve Fontáně bylo obviněno několik osob, mezi nimi i bratři Rajsovi a Arpád Samaránsky, známý pod přezdívkou Paprika. Rajsovi strávili ve vazbě celkem 5 let, a to navzdory tomu, že proti nim existovalo množství důkazů a svědectví. Nakonec však soud jejich vinu neprokázal a tak byli oba propuštěni na svobodu. Jejich návrat do běžného života ale netrval dlouho. Krátce po propuštění byli zavražděni lidmi z gangu, který vedl Lajos Šátor. Osudy těch, kteří byli spojováni s tímto masakrem, byly vesměs tragické. Arpád Samaránsky, kterého svědci označili jako muže, jenž při útoku zvolal: na zem, toto je policejní akce, zemřel po letech při autonehodě. Oficiálně šlo o náhodnou událost, ale v kriminálním prostředí se dlouho šuškalo, že mohla jít o cílenou odvetu. Tichý a nenápadný konec za roky mlčení. Nejvíce otázek ale i nadále vyvolává osud samotného Lajose Šátora. Po smrti Tibora Pápaje převzal kontrolu a postupně si vybudoval vliv i mimo region. Jeho jméno se začalo spojovat s dalšími zločineckými strukturami po celém Slovensku. Přesto i jeho kariéra skončila podobně jako u těch před ním. Násilně a záhadně. V roce 2010 byl zabit vlastními lidmi. Jeho tělo se však nikdy nenašlo, což z jeho smrti udělalo jednu z největších záhad slovenského podsvětí. Případ zůstává dodnes oficiálně nevyřešený. Po krveprolití ve Fontáně začal na Slovensku nastávat postupný obrat. Organizovaný zločin, který v 90. letech bujel a ovládal celé regiony, začal ztrácet na síle, jak k tomu poznamenal bývalý policejní prezident Jaroslav Spišiak, který byl jedním z hlavních aktérů boje proti mafii. Právě tehdy nastal zlom. To byl bod, kdy jsme začali skutečně tlačit na organizovaný zločin. A ten tlak se konečně začal vyplácet. Ačkoliv mafiánské struktury zcela nezmizely,
Jejich surové a viditelné působení, které tehdy dominovalo veřejnému prostoru, se začalo vytrácet. Podsvětí se proměnilo. Bývalí zločinci začali hledat způsoby, jak proniknout do legální ekonomiky nebo politiky, jak trefně poznamenal jeden z pamětníků masakru. Ulevilo se mi. Mafie, jak jsme ji znali, už neexistovala. Jen změnila kabát. Teď nosí obleky. Tato slova naznačují, že zločin na Slovensku nezmizel. Pouze se proměnil v sofistikovanější formu. Mnozí z někdejších mafiánů se přizpůsobili novým pravidlům hry. Využili své staré kontakty a peníze k tomu, aby se etablovali v podnikání nebo ovlivňovali politické dění. Cíle zůstaly stejné. Moc, peníze a kontrola nad rozhodováním. Jen metody se staly méně okaté a více strategické. V dokumentární sérii Mafiáni odvysílané RTVS vzpomínal bývalý policejní prezident Milan Lučanský na to, jak si Pápaj a jeho lidé v době své největší moci dovolovali beztrestně napadat náhodné kolem jedoucí. A co bylo nejhorší? Ani přítomní policisté proti tomu nezasahovali. Věděli totiž, že Pápajovci mají své lidi i mezi policejním vedením. Každý pokus o zásah by pro běžného policistu znamenal potíže nebo konec kariéry. Uvedl, že podobné násilné projevy postupně mizely, jakmile se organizovaný zločin začal orientovat více na ekonomické delikty než na fyzické útoky. Tento posun potvrzují i mnozí analytici. Zatímco v 90. letech se mafiánské skupiny na Slovensku projevovaly surovou brutalitou, po roce 2000 přešli jejich nástupci k jemnějším, ale výnosnějším metodám. Namísto výhrůžek a vražd přišly daňové podvody, tunelování firem a praní peněz. Ačkoliv se období Pápaje a jemu podobných dnes může zdát jako uzavřená kapitola, události jako masakr ve Fontáně zůstávají hluboko zakořeněny v paměti lidí, kteří tu dobu zažili. V Dunajské Středě se na tu dobu stále vzpomíná, na časy, kdy ulice ovládali ozbrojení muži bez pravidel a kdy se zbraně používaly jako běžný nástroj vyjednávání a i když se tvář organizovaného zločinu změnila, odkaz gangu Tibora Pápaje, masakr ve Fontáně a další podobné činy zůstávají varováním. Připomínají, kam až může zajít bezpráví, pokud mu společnost nedokáže čelit. Masakr ve Fontáně tak nebyl jen koncem jedné éry, znamenal začátek obratu. Slovensko se tehdy začalo odklánět od divokého chaosu 90. let směrem k právnímu státu. Přesto zůstává bolestivým symbolem násilného světa, který formoval politiku, společnost i každodenní život celého jednoho desetiletí. Je trvalou připomínkou, že boj se zločinem není jednorázová akce, ale dlouhodobý proces, který vyžaduje odvahu, důslednost a silné instituce.